povolání prodavače má tolik styčných bodů s prací hereckou, že se považovalo za správné, aby profesionální herci předváděli vzorné případy z prodavačové praxe. Tady je ukázka z instrukčního filmu. Vemte hned několik šířek, ať nemusíte stále odbíhat. Ta je mi příliš volná. Ano, ta bude dobrá. A prosím vás, pomozte mi hned ještě také tu druhou. Ano? Prosím. Nezdržujte se rozvazováním uzlů. Dám sem zdarma nové šněrovadlo, prosím. Děkuji vám, to já už si došněruju sám. Pan má všechno s sebou, krém, ponožky, francovku na cestu. Francovku, prosím vás, přibalte mi ji, děkuji vám. Prosím, ano. Prosím, hrač se potom pokradně. Ano. Začnu 108 korun, pán spěchá. Ještě něco, Havlíku, pán velmi spěchá. Přeň, tady si dám přivolat tak. Prosím vás o to. Auto trošku, ale rychle. Staré boty vám pošlu domů, když dovolíte. Prosím vás, výborně, tady je moje adresa. Děkuji, tak, děkuji. Tam už přijíždí auto. Děkuji vám, jste moc hodný. Stihnuli vlak, bude to vaší zásluhou. Prosím, děkuji, hezkýva pokrona.